šupka, štěpy hlava. Já jsem Dimitrej. Já jsem To jsi takový říkala. Co jsi říkala? Jste mediální hvězdy, koukej na to. Ahoj. Co to je? Já nechodím na natáčí, víš. Co to je? Počkej. Co to je? Jako bez Já jsem bezpečná. Nemám něco mezi šupama. Počkej, tady takhle. Štěpánka je štěpánka. Takže toto. Ať žije. Počkej, ten drobeček ti tam nenechal. Pojď. Už jsem se vybrala. Chci vyčistit zuby. Já bych měla A ty taky měla štěpánka. No, dobře. Ne? Já jdu na kompy, ty vole. Dobrý, ne. Já se kousnu. Tak Já počkej, jsem Dimitrej. Tak počkej, já se tam taky naspu, jo. Počkej, já na tebe bavnu. Hej. Vypadá to na end. Vypadá to na Počkej, já se tam taky naspu. To je dětky, no. Jo, jdem takhle dolů. A dej si světlo, koukej. Ale ty vypadá mi to. A jdem dolů. K mému pokoji. Počkej, já potřebuji nějakou úzkou. Já No, jsem do nosu jednu, jo. Wesley Snipes. Wesley jsi hubenější, ne? Jo. Ty máš malý díry. Fajn, ne? Počkej ještě předku. Předku. A jak ho udělám? Takhle si tam strčenou a rozmačkní trochu. A strčí takhle nahoru. To nejde, ne, ty vole. A si pak rozmočí a drží, jak mě. Když jsem šel na půdu prohrávě. Dobře, počkej. A hlavně to tam nasilcuj. Ještě ten sánku. No nečum na mě. Dobře? Dobrý, jdeme. Kam jdete? Nebo prochází dolů. Co mám ještě na hodinu? 50.